Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Vím, že ten jsem pozdrav používá Jirka, on prostě mě tenko napadnul. Jmenuji se Honza, zapomněl jsem vám to v tamtých videích říct. A tohle video je hlavně pro Jirku, protože bych si přál mini Segway, telefon a sluchátka. Jirko, prosím, aby jsem to dostal. A ještě ti chci říct, že teď ti můžu ukázat všem moji pyrotechniku. Počkejte, já to vzít, něco nakupovat. Jsem to konečně. Toto je ten nový zapalovač. Hoří? Aspoň je tak. Kdyby nehořel, tak bych si ho nekupoval. Ale on byl jako hodně zabalený, takže to nemůžete vědět. Tady máme ještě. Ne, to moje prasátko nechci ukazovat. Tady máme taky ještě zapalovač. Mini plamínek. Tady máme další. Ten už ani mi neškrtá. To ani nevím, jestli se ho táta půjčil. Jo, taky hoří. Celá malinko. Tady máme jeden nový. To mám ještě druhý, akorát červený. Nevím, kde je. Tady mám od mamky. Skep Ege. Kojdla. A tady máme jen tak jednu krabičku srek. Tak se přesuneme tak k trošku velkým jako věcem. Tady máme kompakt. Černá mamba. Co čumíš, ty kokos? Ty melouny tady. Vidíte to? Tohle jsou pravý boule. Takovýhle. To musí mít holka. Pak tady máme dále pyramidu ze hřímanek, jsem si tak teď skládal. V Kaufu jsem koupil takovouhle krabici, vevnitř bylo tohle. Pak mi zbylo posledně 5 hřímanek, tak jsem udělal tohle. Jinak tady mám ještě takovou ruličku, když tak vidíte. A jinak v ostatních ne. Tady. Takže takhle. Pak tady mám prskávky, to jste mohli vidět v minulém videu, to jsme jednu pouštěli. Pak ještě to natočím na Silvestra. Pak tady máme čmeláky, vosy, rachotivý balonky, bouchací kuličky a fontánky. Tady máme ještě piráty. Počkejte, kolik jich je. 3, počkejte, já to říkám položím. 6, 9, 11. To je 61, protože jsem tady ještě byl nakupovat, je jich 50. 10 plus 50 je 60 a plus 1 je 61. Tak a teďkon tohle je moje pyrotechnika, omlouvám se, že ji natáčím podruhý. A jinak vám ještě ukážu fotky z dětství. Tady s kamarádem. Tohle jsem jak já tady úplně dole. Tady je můj kamarád Honza. Tady. Pepa. Co je, tati? Natáčím video. Aha, dobře. Nemusíš mi do toho líst. Na YouTube. Ukážeš mi někdy ty videa? Klidně. Nebo? Takže čau ty lidi. Kde ta prskavka?